Ti nahrává tak. Takže. Kúpte si tu EG6 a poďme hrať Cool Vibrace. Môžem pochcať, kámo. Neviem, Alex, ticho. Občas niečo môžeš povedať, ale... Necháme experience Kubovi. Ticho buď. My sme to hrali? Ja si zasnem. Alex nevie, čo to je, ja som videl iba video. Nech sa chodí. Alex nevie, čo to je, a ja som videl jeho video. Ja som iba videl video. Som nahej, kámo. Piču, víš, už přišák, počkej, osvětlení. Ako Wow, vyšiel z auta. kámo, jaký ruky bazooky, že? Ani si pivo aspoň nějaký? Braško Jsem neudělal vyšiel z já. Outlastu. Teď jsem zamkl na zase. Co jsi dělal? Ti zima. Kámo, To diva. Vy máte aspoň okna v izbe. Ja ich mám zastreté. počkej, já jdu zatáhnout. Ja nemám žiadne okna v izbe. Ok, kámo. Co jsi neudělal já? Jiggle peak, corner, jiggle peak, corner. OK. Safe. Tak to není safe. Já se bojím. Musíš nájsť nejakú anomáliu, alebo dačo také, ako prtneš našu Tak hlavu. mě to ne... To mě posere. Já tam nejdu, vole. Ja ho to nedalo. To je ten vtip jako ťuk, kdo tam? Kdo je tam? Aha. Já ho lupnu. Vypni to. Ono to možno musí niečo... Skús ísť ďalej, neviem, jak to je stále tá telka. Mám to. Dobre, vybavené. Môžeš ísť ďalej. To ani Fety nevedel Han, toto bolo aj pre mňa nové. Ne, Počkaj. Ne, že to... Nie, však počkaj, nemusíš tam ísť. ček, to je kámo pes nějaký máme vyštěkne, kámo. To je pes. Pušte mě ven, já tady nechci být. Já jsem na tebe, Alex. Dobre. Hej, on sa posral, lebo... Tady je pes, kámo. Tak, Kubo. Tady je pes. Jako, já tam tomu nepůjdu. Choď! Kubo, choď k tomu. Ja chcem ísť dneska ešte aj do obchodu. Nepůjdeš do obchodu, kámo. Co tam? Ešte choď k tým dverám, ty Já tam nikam nejdu, ale... Co je? Ja som to ozoril. Já jsem říkal, že to je pes, kámo. Kam zmizel? Není. Už môžeš Choď k tým ísť. dverám. Nie, už môžeš ísť ďalej. Ah. A si dostal na to, že? Dúfam, že si to natočil. Idem na to, vypni to. Baterka? Někde? Ne? Bro? Presne o tomto som hovoril. Nice. On musel dostať najprv jumpscare, aha. To piče. Dobre, som ticho. Enjoy. Já to vypínám. Idem na to. Choď proste, kámo, to je tak deep. Jebu na to. Jebu na to. Máš pravdu, jebu na to. Čo? No, choď. Ty taký. Ešte sa nič nedialo, choď. Doslova celú hru zatiaľ sa nič nestalo. Nič sa nestalo. My jsme se dvakrát posral. Raz sa dvere zlakli. Teď tam je a dvor za těch dveří, kámo. To jsem poseru. A tu choď si pát. Však ti vyjívá, to nevidíš? To nevidíš?
Co dělá? Nevidím, pojď bližšie. A nyní už utíkat, já umřu. Já umřu. Ale nemůžu tu nima. Však, není sa, aby si sa zlákol, však doslova vidíš, čo tam je. On se pohne. To je maska? Ne, to je mrtvý? Už to je mrtvý, jestli to není mrtvý, jak to pochopí. Slenderman. Kokot pojebané. Pojebané tričko, to je mŕtve. Ty máš nejaké tyky, alebo postihnutie, alebo čo? Nechaj ho, to je dobrá atmosféra k tomu. Komože, chod doprava. Úplne nakoniec. Tam možno ešte... Ty kokot! Já tebu. Ty zvuky kam mě zabijou. Já tady jsem infarkt a teďka budu muset volat záchranku. Pičo. Díky bohu, kam to šel hrát aspoň. Si zavřete dveře. No, dobre. Otoč sa, doľava, sa otoč. Nie, doľava, doľava. Dobre, Tento najďalej, áno, Áno. to zapni. To na tej Napravo. skrini. áno. A potom pri okne vľavo úplne. Potom to pri okne, A malo byť to napravo, piči. napravo. To. No to on zapol a Potom to vypol. No, vypni ho. A Choď chod doľava, úplne do oknu, kamo. Oknu, ty ko... Kámo, toto je nemožné, ja neviem, či ty sa hráš na to, alebo si fakt naozaj taký. No. Čo si robím teraz? Máš ty? Bracho, už máš iba 8 minút gameplayu, ak to ty natiahneš na viac. To však nie je Nie, poticho, už to nechaj, už to nechaj. Čuk čuk, tam. Ha, nikdo. Blízko, choď ešte bližšie. Nedá sa? Už. Nice, zablokovaný. No. Koho zomrel? Je to sem. Jsi ty, Ulo! Jsi ty! To som ja. A můj bože! Ukáž anál. Nemáš anál. Počkej, to byla interakce. Já už vím, co budu dělat. To robil pol roka Fety Pilo, lebo nevedel, čo mám robiť. On bol taký jebnutý. Můžu crouchnout. Tá, mám ho. Tak. Máme třeba vydýchánek, ne? Jen co venku aspoň. To je hustý, kámo. Imagine prostě večer, kouknout z okna vidět tohle. To je cool. Vesmír. Jsem tady. Oni jsou otevřeli dveře. Aha. What? Kdy? Kačinka! Už si seba našel? Tak to je pík, kámo. Počkej, budu sedět tady, budu koukat na tebe. Tak. Tož piču, jsou moje hračky. Tak bude jumpscare to někde, já vím. To je ten medvídek. Co se mu stalo? Víč. Děkujeme. Tak, otevřem. Co bude, opička? Ovečka, dokonce. Tak víš, to tady nebylo, mám pocit. Ovečka. Takže ani jedno nemám položený správně. Pecka. Počkej, tebe mám dobře postavenýho. No, vidíš. Vím, ne? Tak, paráda? To by bylo. No dobře, že? Já jsem se posral! Můj bože! Já jsem moje první
věc, co bylo, že jsem, kámo, já jsem pustil ruce a, já jsem, pustil ruce z klávesnice a myší a instantně jsem si dal sluchátka, ale instantně, kámo. To mě poser, vole. To je ruka. To nebyla. Co mám dělat tady s tím jako? Čau, k tobě, no, já nevím. Co to je? Tak približ na ňo. Tohle nebylo strašidelný. Co jsem to vzal? Omylem. Asi nějaká látka. Další. To je sklo? Hajzlu, třezu. Já jsem švešák, kámo. Sice keď vím, že oni se nebojí mě, kámo. Tak približ na seba. Mohl, že?